Zdravím vás, diváci. Vítám vás zde z centrály společnosti CEPTR. Moje jméno je Petr Havel a jsme u dalšího kola losování těchto nádherných cen, které jsme pro vás, členy klubu LIV 100, připravili. Co vás tu dneska čeká a o čem společně rozhodneme? Rozhodneme o tom, kdo vyhraje tento nádherný, pomalu otáčkový odšťavňovač, který zároveň funguje jako výrobník zmrzliny. To je nejzdravější. Zjistíme během pár chvil, kdo vyhraje krásnou vaxipumpu, společně s dozou na uskladnění potravin, která slouží k 5násobnému prodloužení životnosti potravin ve vaší lednici. A také jeden šťastlivec získá CEPTR nádobu průměr 20 cm. Velmi hojně jste se tentokrát zapojili a máme tady skutečně stovky kuponů, které jste vyplnili společně s našimi poradci na prezentačních akcích a seminářích o zdravém životním stylu. A já teď právě všechny tyto kupony vhazuji do osudí a společně určíme, kdo vyhraje, kdo bude ten šťastlivec, který si odnese od svého reprezentanta právě jednu z těchto cenných výher. Takže máme všechny kupony v osudí a v přímém přenosu sledujete výherce třetí cenu. Třetí cenou je a výhercem vaxipumpy společně s dozou, tak výhercem nebo výherkyní, která se zapojila díky krásnému kuponu, tak je to výhercem je pan Jaroslav Čapek ze Vsetína. Takže gratulujeme panu Čapkovi, spojíme se s ním a předáme, to je první výhra tohoto losování, předáme mu tuto krásnou cenu. Druhou cenou, nádobou CEPTR, legendární systém pro vaření, nejdokonalejší způsob přípravy potravin bez vody, tuku, případně vaření v páře. Tak, výhercem té druhé ceny je paní Hana Havelková, adresa tu padly. Takže gratulujeme paní Havelkové, spojíme se s ní a předáme jí tuto krásnou cenu. No a výhercem první ceny a společně s první cenou zákazník získá také náš nejnovější materiál, což je 70-stránková brožura o tom, jak správně a zdravě žít, jako šťavňová, která je určená pro všechny členy klubu LIV 100. Můžu vám říct, je úplně fantastická, protože to jsou věci, které asi možná nikdy jste neslyšeli, jak můžete prodloužit život a kterou získá právě výherkyně nebo výherce, ale můžete ji získat také vy u vašich poradců, protože to je úplná novinka společnosti CEPTR. Akorát vidíte tady za mnou, mám tady poradce halloweenskou dýni, strašáka, takže vidíte, že to je opravdu právě teďka losováno. Takže je to absolutní novinka. Kdo získá brožuru odšťavňovač, výrobník zmrzliny, Morjuice Press od společnosti CEPTR, je to Iva Hubálková Varnsdorf. Takže gratulujeme paní Ivě a vy, kteří jste nevyhráli, stále jste ve hře, můžete se zapojit, protože v dalším kole budeme losovat výrobky z naší světelné terapie. Zde za mnou vidíte přístroje Bioptron, dokonce náš nejnovější přírůstek do rodiny, což je přístroj jménem Medulite, který funguje fantasticky právě díky tomu, že funguje bezdrátově. Takovéto kupony vyplňujte ať už online nebo u vašich reprezentantů. Hrajte s námi, protože s CEPTRem vyhrává každý. Děkuji vám za pozornost a přeji vám krásný den.